První zákon dobrý. Převoj to, perfektní, super, to je ono. Tak, pro sebe, na prsa. Ne, to nebylo špatný tohle. Když není zvyklý z obránce, rozumíš, že za něj je jasně, hrozně trvá. Ale ty goly už šance nic asi. A ten jeho čas, to pojede to? Ale kameru. Kolik to je, 20? FK Pardubice! FK Pardubice! FK Pardubice! Zpracuje jeden balón. Ale nespracuje balón. Jo, to musí. To musel, že to bude faul. No, to je nespracuje balón, si jsou bojí. Ne, to je vše, hned jsme v prčici vždycky. A šance na gól ho je. Pojď, hrajte, mluvte na sebe. Dobře, dobře, pojď, je balón krásný. Já tam musím, že je dobře. No, ale to chcem. Že bude Pavlík se mít. Já se taky myslím, že tam Pavlík se vytáhne. Pro zavisku je to o ten zvědavý kolo. A tady ho někdo musí zastoupit. Ale měl by ten balon přidat, jo. No jasný, tak tam je díra. Červeno, bílo, červený! Červeno, bílo, červený! Červeno, bílo, červený! Červeno, bílo, červený! Dobře to přeče. Pája, pája, do nohy! Ale tady je sám, všichni to rozehrajou přes brka a my to nakopneme. Hoží, hraj! Se neotáče, hraj na balón! Jsem Robert zase! Povlívám si to! Jeden co to uměl. Pardubice! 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 Je výkrkat teď hraječáky, ale to byl zván. Pardubice! Pardubice! Jo. Je, tam je nějakou náhodu tady, jo. Pojď se, Berto, hned, pojď. Dívaj, čekis, hned tam to měl. Mluvte, mluvte na sebe. A to je ono. Asi pečou tady, ale to ještě daj. A to je ono, přečíst to. Já dobře, Pájo. Jako by dlouhá. Do běhu pro něj, jistě. Jak to prostě drbou, to nejde. Nedohodí, ty vole, musí se stáhnout, ale. No, ještě druhá! Tak. Ale rozhodně. Běž tam. No, tři vod. Pojď, no! Je! To je ono! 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 Ale to tam nedojde.